co mám dělat? Hlavně se uklidni, kdo a proč by tvýmu dědovi psal něco takovýho. Poručík Černý. Je tohle váš byt? No víš, můj děda se o to taky docela zajímal, takže mi po něm něco zbylo. Co je? Ty máš doma veterána? Ale tak to jo, tak to je to vyšlo. Nepřišla jsem po něco. Jako vždycky.